Magic Box uvádí. Je to další vítězství pro Sweetwater! A teď, abyste se trochu pobavili, než připravíme hlavní zápas, přivítejte známé Cowboys! Viděl jsem Luise, když porazil Bradocka a získal titul. V 37. Luis vyráží levou, pravou a Braddock dej zemi. Vzal ho pravačkou na čelist, mohli ho odpočítávat třeba do 50. Nejlepší boxer v těžký váze, co boxoval podle moderních pravidel, to je bez debaty. Jenže pak po něm vyjeli několikrát kvůli daním. Zasraný berňák. Jsou to zasraný byrokrati. Nasrat jim. Rohu v zelených trenýrkách se zlatým lemováním borec o váze 104 kg, který má na svém kontě 8 vítězství a žádnou prohru, reprezentant státní věznice z Loudy, velká bílá naděje Van Zandt. Ve východním rohu v karmínových trenýrkách s černým lemováním borec o váze 87 kg a dosud neporažený obhájce titulu, který má na svém kontě 67 vítězství a žádnou prohru, reprezentant Sweetwateru Monroe Hashem! Neporazitelný. Takže padavky pravidla znáte. Chci pěkný čistý zápas bez úderů pod pás. Jasný? Do toho! A nezapomeňte, bratři, kdybyste se uměli chovat, nemuseli byste zápasit tady. Koukejte se chovat slušně, nestojíme o žádný maléry, jasný? A teď se podíváme, co nám Loudy předvede proti Monroeovi. Dej tomu fašounovi držkovou, hochu, je tvůj, hochu, je tvůj, do něj! Hej mu, dej se ho!
A už tu máme gong a začínáme. Monroe vyráží ostrým levým direktem. A znovu levačka. Makej, brácho, znič ho! Monroe si soupeře oťukává a zasypává ho ranami levačkou. Pořádně mu tu hlavu přelešní. A Monroe vyráží levou a pravou, soupeř se ho ještě ani nedotkl. Jak někdo může měřit skoro 2 metry, vážit přes metrák a vypadá tak vyplivaně? Jde k zemi! A už jde k zemi! Je na zemi a už leží! Vern Van Zandt leží! Nemáme za sebou ani půlku prvního kola a už šel k zemi! Promiňte, pane, právě jsem se doslechl, že Ranas přijede zítra ve 2 odpoledne. Vern Van Zandt si prý pořídil na tento zápas nové tetování. No chlapče, zdá se, že na tomhle mejdanu moc dlouho nepobudeš. Je to padavka, prostě slabý, neschopný posera. 8, 9, koukni se na mě. Dobrý? Jo, dobrý. Box! A už pokračujeme. Monroe je v útoku. Vern vyrazil a minul. Levačka. A další levačka přímo na břicho. Levá, pravá, zvedák na hlavu. Pravačka na hlavu. Pravačka do břicha. Vern nemůže soupeře zasáhnout. A zase levačka a pravačka. Monroe z něj dělá fašírku. Pravačka na obličej, teď na hlavu. Levačka do břicha, pravačka na hlavu. A ještě levá a pravá. Panebože, otlouká ho jako píšťalku. Jako píšťalku. A je to tu, je to tu. Monroe vítězí, knockout, knockout, knockout. Knockout v prvním kole! A je to konec, zápas skončil, Monroe znovu vítězí, vítězí. Já ti to říkal, levou zadní ani ses nezapotil, A dělej, teď vyplni to. vám chci něco oznámit, jistou zprávičku, očekávanou novinku. Asi se všichni ptáte, kdy už to bude. Ten den přijde zítra. Do Sweetwateru přijede takzvaný neporazitelný mistr světa v těžké váze George Ranas Chambers. Co ty na to, Monroe? Máš na něj? Tak jo, jedeme. Točíme. Mluvím s bývalým mistrem světa v těžké váze Georgem Chambersem. Čeká vás teď nový domov. Budete žít mezi vrahy a zloději. V nově zbudovaném vězení v kalifornské Mohavské poušti. Co na to říkáte? Nějak bude. Měl jsem pech a musím to prostě vydržet. Vaši právníci podali nejrůznější odvolání, ale upřímně řečeno, jakou máte podle vás šanci, že se dostanete ven dřív, než si odsedíte trest od 6 do 8 let? No, o právních věcech prej nemám mluvit, prej to nemám radši komentovat. Sportovní odborníci se shodují, že pro boxera vašeho věku mohou pouhé 2 roky ve vězení bez patřičného tréninku znamenat konec. Jste považován za jednoho z nejlepších borců v historii boxu, za útočníka jako byl Dempsey, Joe Louis, Rocky Marciano nebo Joe Frazier. Jak moc podle vás poznamená pobyt ve vězení vaše schopnosti? Nijak. Zůstanu v kondici. Budu posilovat, dávat si bacha na stravu. Jenže když se sportovec ocitne bez soupeřů... Tak v tomhle se teda strašně mýlíte. Nejsem sportovec. Jsem gladiátor. Jak byste to definoval? Lidi hrajou baseball, ale box nehraje nikdo. Poté, co jste byl odsouzen, začaly vám oficiální boxerské organizace odebírat tituly a veškeré pocty. Koho tím chtějí oklamat? Každý ví, že jsem mistr a budu dál, dokud neskončím. Zápas s Manfredem má být pro George Ranase Chamberse jen takovou rozcvičkou, po které se utká o titul mistra světa s Montelem Briscowem, neporaženým držitelem koruny Světové boxerské rady. 2 největší borci v dějinách boxu se střetnou za rok, ovšem když Ranas postoupí přes jihoamerického vyzývatele. A máme tu 11. předposlední kolo. Ranas je jasně lepší. Nič
Točí Manfredyho, honí velkého Latinoameričana po ringu. Ranař vyráží pravačku. Znovu pravačka a ještě jednou. Levačka na tělo a pravý zvedá. Manfredy vrávorá. Ranař dotírá. Ví, že ho tvrdě zasáhl. Rány na tělo. Údary na levou část těla. Lejí ház a jde k zemi. Leží. Proto mu říkají Rana. Juan Carlos Manfredy se vrací navždycky do Brazílie. George Ranař Chambers zůstává neporaženým šampionem těžké váhy a velikánem ringu. Jak to bude? Otoč se k nám. Takže teď bude na řadě Montel? Další břídil, který mu natrhnu žak. Když to hodí dost peněz, jsem s ním. Nikdo nebude zdrhat ani uhýbat. Nikdo! Nikdo mi nedokáže polechtat hlavu. Ani Montel ne. To si pište, že ten teda taky ne. Pane Luisi, televizní přenos vynese podle odhadů přes $300 milionů. Chcete to komentovat? Ještě není dohoda. Ale řekl bych, že se držíte při zdi. Ranaři, zbývá 9 měsíců. Co budete dělat? Nejdřív asi zajedu do LA za kamarády. A pak budu oslavovat. To stačí. Končíme. V životě jsem udělala věci, které jsem možná udělat neměla. Ale nechtěla jsem to a říkala jsem mu to. Čeká vás teď nový domov. Budete žít mezi vrahy a zloději v nově zbudovaném vězení v kalifornské Mohavské poušti. Chci se vás na to zeptat bez ohledu na proces. Vy tvrdíte, že jste nevinný. Nikoho jsem neznásilnil. Udělal jsem v životě ledacos, ale ženský já neznásilňuju. Koukněte se na mě, co pak to mám zapotřebí. Monroe, vidíš ho tam? Poslali pro něj vrtulník místo, aby přijel normálně autobusem. Je to mistr. A co to kecáš? Nebuď z něj podělanej takový, Sansi, nechci slyšet. Tohle je tvůj barák, patří ti to tu. Kdyby to byl můj barák, tak můžu odejít. Je tady. Právě vylezl z vrtulníku. Nechcete se známit, pane Ripsteine? Můžu ho přivést, pokecáte si. Řeknu ti, až s ním budu chtít mluvit. Proč vaši draze placení advokáti nepřesvědčili soudce a porotu? Protože v televizi posílám lidi pod drn a dostávám za to haldy peněz. Protože jsem velký, zlej, černý prevít. Proto mi nikdo nevěří. Mám tady 170 žádostí o rozhovor s vámi, pane Chambersi. Televize, místní kanály, kabelovka, všechny noviny v celém státě, zahraniční tisk, televize, na koho si vzpomenete. Všechny jsem je odmítl. Tohle je totiž Sweetwater. Nápravné zařízení s ostrahou nejvyššího stupně, kde je téměř 700 vězňů. Máme tu vrahy, ozbrojené lupiče, pachatele znásilnění, členy gangů a příslušníky organizovaného zločinu. Náš stát se snaží lehčí zločince od těchto nejhorších kriminálníků uchránit. Nestojíme o nic, co by mohlo zhoršit vaši už tak obtížnou situaci, pane Chambersi. Tohle je pan Merker, vrchní dozorce a velitel stráží. Slečna Earlyová ze správy věznic. Může vám zařídit duchovní útěchu nebo vedení. Klidně. Potřebuju nějaký CDčka a přehrávač. Dám vám seznam, moji lidi venku to zaplatí. Během prvního půl roku to není možné, to si musíte zasloužit. Všechny výsady záleží na tom, jak se budete chovat. Pane Chambersi, byl jste odsouzen za znásilnění, to je velice vážná věc. Můžete téhle příležitosti využít, abyste se omluvil té ženě a sportovním fanouškům i americké veřejnosti, že jste je zklamal. Vždyť i bývalý prezident... Kašlu na něj!
Nebudu se omlouvat ani tobě, ani jí. Prostě nikomu. Máš kliku, že je mezi náma tam říš, jinak bych ti pořádně srovnal ten tvůj nafoukanej rybán. Ty jsi kdo? Mingo. Mingo. Uklid si, běž ode mě a budem spolu vycházet. Jsem rád, že budeme sedět spolu. Nechci žádný potíže. Žádný nebudou, jen se mi klid z cesty. Myslí si o sobě, že je pán Bůh, protože je mistrem těžké váhy. Ale my ostatní máme taky nějaká práva a já přece měla právo říct ne, když jsem nechtěla. Ať se ode mě radši všichni držej dál. Nestojím o nový přátelé, ani o dojímavý příběhy, proč jsou tady. Mám v tomhle ohledu vlastní příběh. Prachy nepůjčuju, takže jim řekni, ať to ani neskoušej. A nechci, aby na mě někdo mluvil, pokud nezačnu sám. Je to jasný? Jasný. Chceš mít klid. Rozumím boxu. A viděl jsem haldy zápasů. Ty jsi dobrý borec. Kdo seš? To je Mandy Ripstein. Moc důležitý pán. Ripstein. Jo, můj manažer Jen Kluis tě pozdravuje. Nepamatuju se na něj. Prej jste byli kámoši v Miami asi před 25 lety. V Miami jsem žádný přátelé neměl. Spousta lidí tvrdí, že mě zná ze starých časů. Jsou to keci. Ty seš dobrý borec. Ale my tu taky jednoho máme. A ten ti dá asi na frak. To je for? Koukal jsem na tvoje zápasy. Nejseš tak dobrý jako dřív. Čekáš jen na jednu pořádnou ránu. Už nekombinuješ údery. Když se bráníš, ani neuhýbáš příliš hlavou. Jasně, dědo, já ty šmejdy jenom knockoutuju. Co je zač ten místní frajer? Já jsem tě urazil. Vyser si. Monroe. To je Monroe Hutchen. Pan Ripstein myslí, že vás semele. Bez urážky. Nechce žádný problémy. Zůstaňte v řadě! Pomalte, prosím. Čelem vzad. A všichni ven. Všichni. Hey, yo, it's real in here. All of these contenders know just how it feels in here. When you're trying to be the top boss, put your gloves on there, and this here be the sport of the men. Everybody wants a shot at me. One word, you get knocked out, rocked out the box. Only men leave a place like this. Hardcore, I'm in your face like this. Tell your mama that you never come home. Tell your mama that you never come home. Který z těch sráčů je Monroe Hutchen? Tamhle zrovna jde. Má bílou čapku. Bojoval se spoustou chlapů. Všechny složil. Tady nejde jen o velikost, ale taky o to, co umíš. Ty jsi Monroe Hutchen? Jo. Asi víš, kdo jsem. Ty jsi zdejší mistr? Jo. Ale ne v těžký váze.
Jsem mistr. Ve všech směrech i ohledech. Netušil jsem, že se ve vězení boxuje. Je to extra program. Zápas je jednou za půl roku. Většinou proti někomu z jiný věznice. Jak dlouho seš na vrcholu? 10 let. Vlastně, co jsem tady. Sakra, tak to máš fakt pěkný skóre, to ti musím blahopřát. Jota, chceš si to rozdat? Tak co chceš? Chceš ochutnat moje pěsti? Tak pojď! Já jsem tady jedinej mistr, rozumíš? Jedinej mistr! Dávám ještě jednu šanci. Jsem ochoten přehlédnout, k čemu odpoledne došlo a nezapsat vám to do záznamu. Tak hele, abychom si to ujasnili, vážený pane. Já totiž nejsem obyčejnej mukl. Já jsem něco extra. Jsem nejen mistr těžký váhy, ale málem i nejslavnější člověk na světě. Pokud si myslíte, že si na mě budete vyskakovat jako na ty sráče, tak jste na omylu, protože když se mi něco stane, bude to hned ve večerních zprávách po celém světě a spousta lidí vám bude klást spoustu otázek. Já jen, aby to všichni věděli. To jsem měl zase kliku. Ranař pitomej, další svinský kriminální. Jenže je náhodou i mistr světa a pokud jde o veřejnost, tak i případná noční můra. Pane Hačane, víte, tou včerejší potyčkou s ranařem jste si to pěkně zavařil. Mistr těžký váhy. Zákeřně mě napadl. Jo, já vím. Ale podle našeho vedení jste přispěl k možné násilné situaci. Jednu věc byste už měl vědět. Život není fér. Ani trochu. Pan ředitel z toho nemá žádnou radost. Ale pokud od sebe nebudou pan Hačan a Ranař oddělení, vznikne ohromná šance na další fyzický střet. Nikomu se to nelíbí, ale pokud přítomnost pana Hačana vyvolává násilí, zůstane na samotce do té doby, než mu zařídíme převoz do jiného zařízení. Tak. No, Monroe, opatrujte se tady. Pan Martinez do kanceláře. Pan Martinez do kanceláře. Právě vyvěsili nový rozdělovník. Budeš dělat se mnou v kuchyni. Když už tady tak spolu trčíme, za co vlastně sedíš? Hele, ne, že bych ti chtěl říkat, co máš a co ne, ale... Tohle se tu nepovažuje za zdvořilý. Je to porušení místních pravidel, víš? Jo. Lidi to berou jako projev neúcty. Hej, udržuješ se v kondici, ranaři? Co je to za vola? Říkají mu Rypák. Táhne to s Monroem. Považuje se za jeho manažera. Rypák? Rypák. Ty, Rypáku, za co tady seš? Já? Jo, ty. Žhářství. To není dvakrát osobní. Mlátíš často lidi? A jak to myslíš? No, jestli je biješ, jako malej, nebo od té doby, co tu seš. Někdy. Moc ne, nikdy jsem nebyl vazba. Chceš mě praštit? Děláš si srandu? Mohl bys o tom pak vykládat, že si praštil mistra těžký váhy, mluvit o tom před lidma. Třeba by se ta tvoje všivá dušička cítila líp. Nechci tě praštit, ranaři. Sakra. Ale chceš. Vůbec se ti nelíbím. No tak, chlape, odvaž se, vyšší mi. Když tě praštím, skončí to tím? Nebudu pak muset znova? Stačí, když mi ji vrazíš jenom jednou, věř mi. Udělá ti to opravdu dobře. A mě to vadit nebude.
Tak jo, jen jednou, abych vyhověl tvým pošahaným rozmarům a ukázal ti, že jsem chlápek, co se snaží vyhovět. Já, díky. Není zač. Jo! Vraždil jsem ranaře. Jo! No, to se jo. Ještě pořád se cítíš fajn? Jo, asi jo. Nezlobíš se, že ne? Ne, nezlobím se na tebe. Ale vyřídíš Monroeovi, co říká, že tady je jediný mistr. A že to není nějaký podřadný mukl, co mlátí jiný vězně. Odveďte si toho sráče. Yo, a circle of criminals with subliminals brought to the forefront. When motherfuckers get tore up, I'm letting everybody know I'm in here. Check me, you'll learn to respect me, homeboy. Come correctly. I'll call you out, step up next, man up, better stand up. I took out them cocky, wanna be rocky niggas that ran up from the outside to inside my mental cell. Who the hell wanna start bitching, get bust in the kitchen, end up in the infirmary on close watch. Talk shit, that ass will get muted, fucking with the undisputed. To jsem nečekal, že budu v lochu dělat bramborový salát. Tam, odkud jsme žádný saláty neměli. Odkud seš? Z indiánský země. Z Oklahomy. Já vím, že se nemám ptát, ale za co tady seš? Ukradl jsem někomu v L.A. Meďoura. Taky mám Mercedesy. 3. Pane Hutchene, jsem Darlene Earlyová z ředitelství vězeňské správy. Musím s vámi udělat rozhovor a sepsat papíry k přeložení do Folsomu. Jak se cítíte? Já nepovažuji samotky za řešení ani pro vás, ani pro nikoho jiného. Mně je tady fajn. To nemyslíte vážně. Vězení jako vězení. Žiju ve svý hlavě. Takže takhle to snášíte? Dokážete natolik ovládat své emoce? Od malička jsem takovej. Jedinkrát jsem se přestal ovládat a skončil jsem tady. Dobře znám váš případ. Takže vystačíte si sám? Většinou jo. Mám rozhodnout, jestli potřebujete podrobné psychiatrické vyšetření. Kromě incidentu v jídelně... Já za to nemohl. Běžte si promluvit s tím frajerem. Toho se ptejte. Takže odmítáte vinu? Jo, odmítám. Jak to ovlivní to přeložení? No, přeložení to nemá vliv. Tohle všechno je o tom, že se většina lidí bojí jednoho chlapa. Vy se ho nebojíte? Bát se? Kde pak? Je to boxer a já taky. Když budu lepší, vyhraju, tak to prostě chodí. Každý někdy prohraje. Dřív nebo později se objeví někdo, kdo ho dostane. Je už moc starý. Nebo nebude mít den, ať tak nebo tak. Každýho. Nakonec někdo porazí. Člověk může jen doufat, že bude chvíli nahoře. Že bude nejlepší. Pozdravoval jsem toho starého mrťafu, Ripsteina. Na tebe se nepamatuje. Ale pamatuje. Jen to nechce přiznat. To je u mafiánů normální. Ten ti zapře i to, že měl matku. Tak jak je ti tu? Blbě, ale zmáknuto. Prý si tu málem vyvolal nepokoje. To jsou jenom keci, víš? Musel jsem jim ukázat, kdo je tady kápo. Ať se do ničeho nenamočíš, jo? Už tak máš dost potíží. Vzali ti titul, takže pořádají vyřazovací turnaj, aby se ukázalo, kdo bude mistr. Všichni si myslí, že to Briscoe tutově vyhraje. Montel se prý utká v červenci s Jimem Stubbsem. Stubbs je padavka. Výhoda je, že až vylezeš a půjdeš do ringu, můžeme čekat největší prachy v dějinách boxu. Jo, ale jedno ti řeknu. Tohle uvěznění tě stálo hodně fanoušků. Ať jdou do hajzlu. Až odsud vylezu, zase je získám. Hele, bez fanoušků nejsou peníze.
Na to nikdy nezapomeň. Jo. Koukej tlačit na ty právníky, jo? Ať tě dostanou ven, abys mohl boxovat s Briscowem. Jo. Nemůžeš si to odsedět celý. Je ti 35, čas utíká. Všechno, proč si tak dřel, by mohlo vyletět komínem. Náš populární šampion na cestě za ziskem světového titulu bez rozdílu váh střídá pravou levou a vynucuje si převahu. Docela jasně si pamatuje věci, které se staly už dávno, ale pořád mu musím říkat, kdo jsem. Žije v jiném světě. Na Kubě před 40 lety. Zápas někdy v 53. roce. A pak je najednou tady. V přítomnosti, jako kdyby se vůbec nic nestalo. Ale víš, jak ten je zlej. Hele, zaplatili jsme mafii spoustu peněz za jeho ochranu a potřeby. Dali ti tuhle práci. Má velkou celu v přízemí. Aby nemusel do schodů, privilegia v jídle. Úlevy v oblečení. Velkou lenošku. Dokonce jsem mu pořídil i malou knihovničku o boxu. A je v bezpečí, slibuju. Ti maníci, co mám, ho ochrání před kýmkoliv. It's hard in the yard. You can't be sleeping or caught off guard when the boys get to creeping with sharp objects. I'm obsessed with putting heads in a permanent rest. When I flex 34-inch biceps, get swole, might put your lights out, spend a night in the hole. You hear? Every heart is cold. It's a gathering of lost souls with no self-control. Stay connected with the gangsters who run this shit from the inside, so there's nowhere to hide. Tell your mama that you'll never come home. Come home, come home. Tak co? Jak vycházíš se svým spoluvězněm? V pohodě. Povídá se, že složil jednoho z fašounů. V lochu se toho nakecá. Jo, nejspíš si ho to koledoval. Možná. Prej se tu nechceš s někým kamarádit. Možná nosíš frňák moc vysoko. Barry je expert na odvolání. Ale ještě než budeme pokračovat, musím vám říci o slečně Rollinsové. Podala na vás žalobu, chce $75 milionů. Vyřídíte to? Doporučoval bych někoho zvenčí, jiného experta. Ale vezmeme si na starost vaše daňové dluhy. Vláda se vám chystá udělat audit. Máme tam někoho, kdo to zařídí. Pokryjí něco z toho ty 2 miliony, co jsem vám už dal? Jsme na tom stejně jako vy. Peníze dostanete v každém případě. My také. Jednáme ještě o několika procedurálních otázkách, o zrušitelné vadě. Ale budu upřímný. Je to jen malá možnost. Můžete čekat až 8 let s prominutím zbytku trestu za dobré chování. V Kalifornii můžete být propuštěn na podmínku až po 4 letech. Když se budete vzorně chovat a navíc prokážeme i výjimečné okolnosti, za 18 až 24 měsíců můžete dostat práci mimo vězeň. Takže je putna, jestli jsem to udělal. Takhle to nefunguje. Spravedlnost a právo jsou rozdílné věci. Vraťme se k vašim dalším potížím. Udělali jsme audit. Vaše finance jsou v hrozném stavu. Ne, to je blbost. Naopak. Vysoké finanční vyrovnání s bývalými manželkami, špatné investice a informace zkreslené vaším bývalým manažerem. Tak toho šmejda žalujte. A co ta kravina s berňákem, jak tam to vypadá? Podle našich propočtů by po vás mohli chtít asi $7 milionů. A pak je tu i samotná Kalifornie. Jinými slovy, musíme vás dostat ven a postavit do ringu. Máme tu 7. kolo kalifornského mistrovství v těžké váze, které se odehrává ve vyprodané oaklandské Palmer aréně. Monroe Hutchon, dosud neporažený vyzývatel, bojuje s kalifornským šampionem Butchem Davisem. A už je tu gong.
Davis má ošklivou ránu nad levým okem. A jak se zdá, Monroe Hutchins toho chce využít. Ostrá výměna. Monroe útočí. A je v převaze. Tvrdá rána pravačkou. Další pravačka. A Davis jde k zemi. Zápas skončil v 7. kole po 43 vteřinách. Novým mistrem těžké váhy je Monroe Hutchins. Vaši právníci mě požádali, abych vás zastupovala proti žalující straně. Jak víte, čelíte žalobě, která může skončit u soudu na základě obvinění, kvůli kterým jste byl odsouzen. Takže 17. března jste přibrali k soukromému letu z Las Vegas do Los Angeles 6 žen a... Obsant. Přibližně v 11:30 v noci jste se zapsali do apartmá hotelu Beverly Manor. Až do této chvíle se všichni zúčastnění až na drobnosti na průběhu věcí shodují. Co se stalo dál, je otázka. Ne, to teda není. Já neznásilňuju ženský. Chtěla to. Víte, to je v této chvíli zcela bezpředmětné, jen jsem to shrnula. Neříkala ne, neříkala ani ně, neměla proti tomu ani to nejmenší. Ano, ale slečna Rollinsová přesvědčila porotu, že se bála, že byste ji prý na místě dokázal i zabít. No jasně. Proto tak šťastně vzdychala, protože jsem jí tam vraždil, co? Některý to mají rádi natvrdo. To jste ještě neslyšela? To ve vašem svědectví nebylo. Právníci byli proti, prej bych z ní dělal kurvu. Obžaloba vás má za násilníka. A ona to mohla lehce vysvětlit tím, že to byly ve skutečnosti výkřiky bolesti a také volání o pomoc. Už jsem slyšel řvát lidi bolestí. A tohle teda bolest nebyla. Chce 75 milionů dolarů. Nechci do toho jít před vaším odvoláním. Nic nedostane, nedám té děvce ani ně. A pak když skončil, natáhl si kalhoty a vrátil se mezi lidi a nechal mě tam. You are now in jail. Man up, motherfucker, where it's strange as hell. Man up, cause you's a new booty and you look shook. Man up, motherfucker, get your manhood took. Man up. Nazdárek. Doufám, že se skamarádíme. Jsem Dárek. Žádný dárky nepotřebuju. Kdo tě poslal? Saladin. Chce být tvůj kámoš. Bude teď šéfovat El Fazis Assassins. Můžeš si to ověřit. Je to od něj moc hezký. Jenže já nechci být nikomu nic dlužnej. Tomu věřit. Seš sice mistr, ale seš na všecko sám. Já ti chci pomoct. Když ti El Fazis Assassins něco dají, přijmeš to. Dárek se neodmítá. Hledám Saladina. Těší mě, že poznávám šampiona. Ty tomu tady šéfuješ? V jednotě je síla. My potřebujeme spolupráci a pochopení. Občas jsme diskriminovaní, dokonce i tady ve vězení. Pokud se k nám chceš připojit... Bratře, když se k nám nepřidáš, narušíš jednotu, kterou vytváříš. Ředitel vás chce vidět. Náramně jste se předvedl. Pojďte, jdeme. Zklamal jste mě. Už 3 incidenty.
Jednou skoro nepokoje. Jednou napadení a teď bitka, po které 5 mužů skončilo v nemocničním ošetření. Jste tu teprve 10 týdnů, ale musím říci, že se chováte velmi špatně. Lidi vás musí respektovat, ale jinak jste nula. Vy to zřejmě nechápete. Pan ředitel se vám snaží vysvětlit, jak se tu máte chovat. A já se mu snažím vysvětlit, jak přežít. Podle mě tu není moc vězňů, kteří by se vám mohli fyzicky rovnat, pane Chambersi. Vy to fakt nechápete. Když je někdo v něčem mistr, každej po něm jde. Každej ho zkouší. Kdykoliv jsem měl nějaký problém, vyřešil jsem ho rukama. Lidi milujou chlapa, co se umí rvát. Má prachy, ženský, líbaj mu zadek, je v televizi, je v novinách i velkých časákách, má cokoliv chce. Lidi milujou chlapa, co se umí rvát a nedá si nic líbit. Murder. The choice I made, so now I pay. Thinking back, I have to ask, how did it end this way? You see, it all happened so fast, I couldn't think twice. Now I'm chilling for killing, and I'm paying the price. Do toho ti nic není, s tím spím. Nic mi do toho není. S tebou se vypořádám sám. Ty ho zabiješ, Modrou, zabiješ ho! Večer 1.12.1990 jste holýma rukama umlátil k smrti člověka. Vaše pěsti jsou s ohledem na vaši profesi a výcvik považovány za smrtící zbraně. Porota vás shledala vinným a odsoudila k doživotnímu trestu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Dobré ráno. Jak se máte? Nech si ty keci. Jak to vypadá s tím zápasem? S jakým? Máme tady ve vězení mistra světa v těžké váze a místního neporaženého borce. Přestaň ztrácet čas a koukej to domluvit. Rozumím zápasu. Kurz bude vysoký, Monroe mu natrhne žaket. Můžeme vydělat hodně peněz. Pane Ripsteine, promiňte, ale mluvíte teď o skutečném mistru světa v těžké váze. Vy ten zápas domluvíte? Ale kde pak? Box to je otázka stylu. Všechny jde porazit. V pravou chvíli, na pravém místě, za pravých podmínek. Všechny jde porazit. Pan Ripstein si přeje, aby se Ranař utkal s místním vězněm. Jmenuje se Monroe Hutchen. Skutečný zápas. A čistý. Takže co máme udělat? Mluvil jsem s dozorcem, je pro. Ale ředitel je problém. Podle Ripsteina to můžete zařídit. Vždyť to znáš dobře. Buď něco získá, nebo ztratí. Takže, pokud jde o pana Hutchena. Podle názoru pana ředitele by měl dostat možnost zařadit se mezi ostatní vězně. Za 6 týdnů budu mít dovolenou. 15. odjíždím na 14 dní pryč. První týden budu v New Orleans a druhý u přátel v Tucsonu. Pokud by se mezi tím pan Hutchen náhodou utkal v zápase s panem Chambersem, nechci o tom slyšet. A až se vrátím, musí být celá ta záležitost vyřízená. Jistě. Nechci žádné důkazy ani nahrávky. A nikdo o tom přede mnou ani necekne. Ještě něco? Vypadněte. Díky. Asi mají někoho u guvernéra. Jakmile zavolali, sklapnul podpatky a vzal si dovolenou. Víte, co to znamená, ne? Že ten malér spadne na vás a na mě. A kde pak na mě nic nespadne. Beru si dovolenou tak, jako pan ředitel. Tak to díky za podporu. Ale no tak. Vy tady pořádáte zápasy. Chcete, aby k tomu došlo? Tak pojďte, Monroe. Konečně volný. Úplně volný. Nepojedu do Folsomu? Co vám mám říct? Zdá se, že přítel ředitel změnil názor. Zůstanete tu s námi.
Ústředna, dejte mi Jenka Luise. Ne, Jenka Luise. Jo, volá George Chambers, Ranas. Jenku! Jasně, že já. Kdo si smyslel, že to je? Hni sebou a přijeď se radovat. Možná jsem chytil vlak do lepších časů. Co? O čem to mluvíš? Pamatuješ na toho kámoše? Bandyho Ripsteina? Jo. Přišel za mnou jeho člověk, že když si to rozdám s místním cápkem, možná mě dostane ven. No, když to říká Mandy, tak je to hotovka. Jenže ti to musí říct on osobně, a ne jenom nějaký jeho poskok. Pak to bude tutovka. Jestli je to pravda, převálcuju toho sráče a jsem venku. O koho vlastně jde? Neříkej, že je to Monroe Hutchen. Boxoval v Oaklandu, nikdo ho neporazil. Fakt nadějnej maník, těžkej soupeř. I kdyby byl někdy dobrý, tak už je tu 10 let. Jen ti říkám, že to nemusí být procházka parkem, víš? To se mi snad zdá. Co? Bojíš se, že nejsem ve formě, jsem tady 4 měsíce a ten břídil tu je 10 let? To se ti povedlo. Prostě tě jen upozorňuju. Ale s tím běž do hajzlu. Ano, chci, abys bojoval. V kleci, bez rukavic, holýma pěstma až do konce. Obvolám pár lidí a složím něco peněz, protože venku tě zná už jen málo kdo. Jeho znají všichni, možná dostaneme kurz 1:20. Když se to roznese, vsadí si tak 200 000 lidí a když vyhraješ, jsou to 4 miliony $. Možná víc. A podle mě vyhrát můžeš. Co z toho budu mít? Pan Ripstein použije svůj vliv. Žádná samotka, dostaneš nejrůznější výsady. Výsady? Chci polovinu zisku. To asi nepůjde. Já vsázím do toho podniku veškerý prachy. Beru na sebe riziko. K čemu ti tu jsou peníze? Co si za ně koupíš? Ty tu trčíš taky. Nejspíš tu i umřeš. K čemu budou tobě? Dostaneš 10%. Tam venku dostávají boxeři minimálně 50%. Jo, jenže nejsme venku. Já chci víc. Mám sestru a ta má 3 děcka. Nemá práci, manžela a nic neumí. Jednou měsíčně dostává podporu. Pošluj to. Dobře, dostaneš 30% ze všeho, co tu vyhrajeme. Platí? 40. Míň ne. Chtěl jsi vidět Ranaře? Pan Ripstein děkuje, že si ho přivedl na neutrální území. Ranař nestojí o žádné zklamání. Chce ještě vyjednávat. Musíš pochopit, že pan Ripstein je boxerský nadšenec. Věčný student umění. Dějepisec boxerského ringu. Podle něj byl box nejlepší v 19. století, kdy se bojovalo jenom holýma rukama. Podle markýze z Queensberry. Ne, podle pravidel londýnské ceny. Queensberry je změnil na ty, co používáme v současnosti. Hele, tak dost těch keců. Chci ven, jinak zápas nebude, tak jak to chcete sfouknout. Přes ministerstvo spravedlnosti. Máme tam člověka. Dáte mi na to slovo. Začni se chystat na zápas. Train all day, you know I gotta feel the pain all day. Work hard even if it rain on me. Nothing less than 5 miles in the morning. I'm jogging and yawning, stick and move. Intent to go 1, 2. Cut off the ring now, what you gon' do? Show boy when I expose the race, so no obligation. Watch for the hook, place bet, take money on the books. You seen the fight tape, seen what I took. Yeah, I got precision. The jab keep you at the perfect distance, and it can be done. Zápas bude za 6 týdnů. Do té doby musíte dostat borce do formy. Tady jsou pravidla. Pana Ripsteina to stálo dost práce, aby to sepsal. No a co třeba rozhodčí? Žádný není. Je to v pravidlech. Co je tohle za blbost? Pan Merker to může hlídat zvenčí.
Zakázány jsou kopy, údery hlavou a rány pod pás. S tím jděte někam. Můj borec toho může ztratit mnohem víc než ten váš. Tady se nedá trénovat. Bojuje se bez rukavic a podle těch blbejch pravidel. O tomhle způsobu boxu nic nevíme. Tím ztrácíš výhodu. Pane Ripsteine, nechci dělat potíže, ale jde mi o ta pravidla, víte? Vlastně jen o rukavice. Žádný nejsou, máte to na 3. straně pravidel. Jo, já vím, jenže to by byla nuda. Holýma rukama do toho nikdo nejde naplno. Jestli koukáte na starý filmy s Jackem Johnsonem, Jeffriesem a Corbettem, tak ti byli na boj bez rukavic už zvyklí. Když dal někdo pořádnou ránu, byla to událost. Upřímně řečeno, souhlasím s vámi, ale mému klukovi to je putna. Rukavice nebo ne, to je mu fuk, ať proti němu půjde kdokoliv, my necouvnem. Direkt, brácho, jo! S rukavicemi bude víc úderů. Dal jsem vám kopii londýnských pravidel, která pan Ripstein obsal, a tam je bez rukavic. Okamžik. Má pravdu. S 6uncovejma rukavicama se bojuje líp. Sežnej. Monroe, jak se máš, brácho? Nejdřív úsměv a pak zákeřná rána. Nikdo není tak blbej, aby na to skočil 2krát, ne? Tak to máte pravdu. Pane ranaři, říkej mi mistře. Už jsem ti to říkal. Tady jsem mistr já. Jestli tomu věříš, tak věříš i na duchy. Já z toho nevycouvám. Trpělivost, bratře, dostaneš možnost. Tady Maureen O'Boylová. Dneska si na CNOX exkluzivně popovídáme v našem pořadu Pohled zevnitř s Tony Rawlinsovou, která na veřejnosti vystoupí poprvé od senzačního soudního procesu, ve kterém byl odsouzen George Ranař Chambers, bývalý mistr světa v těžké váze. Děkujeme, že jste přišla. Ano, bála jsem se. Už jsem tam nechtěla být. Nechtěla jsem s ním nic mít, ale on nepřestal. Je to všechno taková hrůza. Od chvíle, co se to stalo, jsem bez práce. Musela jsem chodit za doktory i právníky a dostávám haldy nenávistných dopisů. Lidi mi píšou, že jsem jim vzala mistra, že chci jen rejžovat prachy, ale zkuste se vžít do mé situace. Nechtěla jsem, aby to odnesl, jenže mě neposlouchal a nechtěl přestat. Ti blbouni se moc koukali na starý vězeňský filmy. Zavolej centrálu a radši vyhlaš poplach. Centrálo, tady jídelna. Máme tu poplach 1. stupně. Opakuju, 1. stupně.
jsi sem přišel, mysleli jsme, že seš frajer. Jenže se vytahuješ, považuješ se za boha a nás za plebs. Všichni zdejší muklové si přejou, aby tě natral prdel. Staneš přes držku. Sakra. Serem na tebe, ty kriple! Jdeme! Pohyb, pohyb, pohyb! Daj, vystřel do skoku! Ještě! Zrušil zápas. Krucinál fagot, tohle je ale podělaný stát. Co si ten zasraný ředitel myslí, že vlastně je zač? Co pak v tomhle svinském státě nikdo neumí kšeftovat? Moje stará má astma a všelijaký alergie. Takže jsme museli do téhle zasraný pouště a k tomu ty pojebaný doktoři. Já ty šmejdy neměl poslouchat. Zasraný Palm Springs. Ležel jsem si na sluníčku a nic nedělal, jenže po mně ten blbej stát vyjel kvůli daním. Proč jsem kurva radši nezůstal na Floridě, kde lidi vědějí, jak se kšeftuje? Kráva stará, to je její podělaný astma. Kurva, abych si taky všechno udělal sám, jinak to holt nejde. Zavolej toho ředitele. Chci s ním mluvit. Hned to bude, pane. Obvykle se z vězně nescházím, ale vyhověl jsem tady panu Merkerovi, který mě o to požádal. Ale nesnažte se mě přemlouvat, abych povolil zápas mezi panem Chambersem a Monroevem. Ten už je nevratně zrušený. Můžu vám vyprávět příběh? Mám ho moc rád. Je o tom, jak to na světě chodí. Bylo to v Havaně, takže musela být polovina 50. let. Dostal jsem tehdy na starost jistou oblast podnikání. Zastupoval jsem pana Majera Lenského. Šlo o jeho kasíno, co jsme postavili poblíž ve vedlejším městě, jenže starosta ho chtěl zavřít, protože prostě neměl rád všelijaký ten hazard. Tvrdil, že se tam stahují nekalé živly. A tak dal kasíno zavřít. Musel jsem to ohlásit panu Lenskému. A on mi povídá, vyříď tomu pánovi, že kasíno pořád zůstane za všech okolností otevřené. Takže starosta měl na výběr. Buď se dát zabít, nebo si užívat spousty peněz, co mu přijdou na jeho bankovní konto. Bylo to jenom na něm. Ať tak, či tak, kasíno zůstalo otevřené. Co bylo s tím starostou? Umřel. Když nastartoval, odletěl do nebe jako ohnivá rachejtle. To tu budete poslouchat, jak mi vyhrožuje? Víte, pane, nerad bych vyletěl s autem do vzduchu. A o penězích si můžeme spolu promluvit, až se vrátíte z dovolené, prý odjíždíte už zítra. Všichni tady doufáme, že si to s celou rodinkou náramně užijete.
Přivezeme sem pár lidí z Vegas, jako svědky. Čuji, potřebujeme, abys došel za ranařem a domluvil s ním, ve kterém kole prohraje. Monroe nám vynese těžký prachy. Mám chtít, aby prodal zápas? Tak to sotva. Nabídni mu 1 milion. Naposledy vydělal 25 milionů. Ale to musel bojovat. Promluv s ním. Jste trochu vedle. Najali jste mě pro Mandyho. A já se o něj starám. Mandy chce čistý zápas, nejde mu o prachy. V New Yorku, na Kubě, na Floridě, kdekoliv, vždycky mu šlo o prachy. Má je všechny pěkně zašitý, celý miliony. Každý niklák, co kdy vydělal. Mandy mu jde vždycky o prachy. V tomhle případě se v něm pletete. Nechci mu to podělat. Chce čistý zápas až do konce, nic víc. Aby to ranař zatáhl, promluvte s ním. Ale nic si neslibujte. Takže Monroe, řeknu ti, jak to s tím zápasem uděláme. Máme chlápka ve výdejně léků, ukradne 5 až 10 diazepamů, rozdrtí je. A já mám dalšího chlápka v kuchyni. Přimíchá to ranařovi do jídla před zápasem. Aby byl pomalejší. Aby zvadnul. Bude boxovat. Ale nebude ve formě. To by ti snad mělo stačit. Jasný? Jestli to uděláte, nadělám z vás 10 malejch. Složím ho a nepotřebuju s tím pomoct. Je to jasný? Hele, jen ti chcem dopřát menší výhodu. Máme v tom dost peněz. Možná nejsem moc dobrý chlap, ale taky nejsem posera. To si pamatuj. Převálcuju. Takže máme ještě 90 minut. Soustřeď se na to. Mysli. Představuj si v duchu vítězství. Zavři oči. Soustřeď se na to, jak nad ním vítězíš. Na to, že je ranař na Maděru. Představuj si výhru. Za 20 minut se rozcvičíš, jo? Rozehřeješ se, aby tě nenačapal stuhlýho. Hele, když nedáváš bacha, děláš chyby. Takže bloky A, B, C a D. Pokud jste připraveni, můžeme je sem začít po 15 minutách vodit. Nadáš mu to, Monroe, jo? Ranař je sráč. Je to sráč. Jo, bezvá, tak se mi to líbí. Jdi do něj, no, dej mu to. Jo, opři se do toho, hej! A teď přicházejí Sweetwaterští Cowboys, aby zaspívali naši národní hymnu.
tvůj rytmus, tep tvýho srdce, poslouchej. On je vetřelec, tohle je tvůj svět a on je tu nevítaný host. Jo. To je ono, chlapcu. Záver, opři se do toho. Je to hajzl. Je hnusné. Je čas, borci do ringu, borci do ringu. Zápas začíná, pojďte! Jdeme. Pozor, uměte sakra, udělejte místo pro mistra. To je Dobrý večer, vážení hosté, darebáci a pane Merkre, teď nastal čas! Čeká nás boj, přátelé, díky velkému muži, jehož jméno nesmím říct. Milovníci boxu z celého světa si budou přát, aby mohli být v tomhle kotli s námi, aby dnes večer byli tady s námi v base. A teď dávejte pozor, protože to nebudu opakovat. Následující zápas se bude odehrávat podle takzvaných londýnských pravidel, která jste tu ještě nezažili. Nejsou tu žádná kola, žádné předepsané rukavice, jen tyhle mrňavé 6-uncové potvory. To bude zápas. Boxer vykročí na čáru, připraven k boji. Pokud padne, má 60 vteřin na to, aby se vrátil. To je vše. Bojuje se až do konce, bez rozhodčího. Jenom ohlásím začátek. A to udělá samotný pan Merkre, náš hlavní dozorce. A teď, milí přátelé, zatleskejte našemu milovanému synovi, který hájí čest Sweetwateru. Nebyl dosud poražen. Na kontě má 68 vítězství a žádnou prohru. Váží 90 kilo a má na sobě karmínové šotky s černým lemováním. Je to Monroe! A teď potlesk pro soupeře. Také nebyl dosud poražen. Aspoň tam venku. Váží 93 kilo a je to bývalý mistr světa v těžké váze George Ranař Chambers. Teď ti to ukážu. Jen pojď. Můžu ti říct jenom jedno. Nadělej z něj fašírku, dej mu... Tak, bratři trestanci, jsme připraveni. Ale ne, abyste ze samého nadšení pro Monroe začali vyvádět. Nedělejte žádné blbosti. Přišli byste o všechny peníze, které jste si vsadili. A vítáme tu i přátelé z Las Vegas. Jsou tu, aby se stali svědky zápasu a mohli výsledek rozhlásit po celé zemi. Spousta bookmakerů tam venku chce vědět, jak to dopadne. Jsme to my proti světu, bratři, tak jako vy i já fandím velkému Hutchinovi. Znamená pro náš dům velkou čest, ale přesto chci čistý boj. Tak pojď. Tohle je ten pravý boj, tohle je utkání o čest. Tady nejde o peníze, tohle je jejich mistr těžké váhy proti našemu. Tohle je boj o respekt. R-E-S-P-E-K-T. Respekt. První kolo! A už je to tady. Borci vyrazili do středu ringu. Zatím se jen oťukávají. Jedno si pamatujte, sázky na Monroe jsou 1:40. Jde proti velkému mistrovi, proti ranaři. Monroe vyráží a minul. Ranař kontruje pravačkou na hlavu. To je ono, jen tak dál. Převálcuj toho šmejda. Monroe ustupuje. Krouží. Zřejmě se mu do výměny úděrů s ranařem moc nechce. Bacha, Monroe, bacha! Teď, brácho! Helej, na něj! Ranař si hledá cestu jak na Monroea. Provokuje ho. Vyzývá Monroea. To pojď! Monroe vyráží a vedle. Ranař kontruje tvrdým úderem levou a pravou do hlavy. To neudělal. To nestačí, máš na to. Jo! Monroe minul a Ranař ho tvrdě zasahuje levou. Monroe couvá, Ranař si ho dobírá. Nezva, do ksichtu!
Monroe útočí pravou ze zhora. Série úderů. Monroe se dostává do ráže. Ranař tvrdě kontruje pravačkou do obličeje. A další pravou. Monroe je rychlý, ale Ranař je mnohem silnější. A jsou zase v sobě. Vyměňují si sérii úderů. Pravá, levá, pravá, pravá a prásk. Ranař zatlačil Monroe a zpátky. Pust mu krev! Soupeři do sebe buší. Levá, pravá, pravačka hore. Monroe vedle. Ranař pravačkou a hned za ní levačkou. Dej mu! Helej, chlape! Bojují v neuvěřitelném tempu, je tohle možné? Pěkný Monroe v úder horem. Ranař není otřesený, ale svírá soupeře. Sakra, roznes ho na kusy, jdi po něm! Tvrdá pravačka. Ještě jednu, znovu do něj! Monroe vyráží a vedle. Ranař ho ničí údery pravačkou zhora. Série úderů, pravá, levá. Krásný levý hák. Pravačka, levačka, na žaludek a znovu levačka. Zvedák a Monroe jde k zemi. 60 vteřin! Teď už víme, proč je to mistr světa v těžké váze. A Monroe vstává. Zřejmě bude pokračovat. Hej, Ranaři, seš sračka! Ranařův přímočarý styl může být na Monroe a příliš. Ještě nikdy nemusel čelit ničemu podobnému. Tak se to Ranař je v rohu, ten si ale věří. Jen do něj, chlapče, jen do něj. Jo. Monroe v klasický styl, kdy občas přejde do levostranného postoje, zatím zřejmě nefunguje. 10 vteřin! Borci na čáru! Borci na čáru! Vyklidte ring! Chceš mě srát, co? Druhé kolo! Druhé kolo! A už je to tady. Jak se zdá, Monroe byl sice sražen k zemi, ale dal se zase dohromady. Ranař minul. A Monroe ho zasahuje shora pravačkou. Pojď. Pravačka, pravačka. To je výměna. Tak tomu říkám box. Rány jen prší. A jsou v klinči. Nádhera, nádhera. To byla nádherná Ranařova pravačka. A další pravá do hlavy. Monroe minul a platí za to sprškou ran do těla. Zloděj se snaží uniknout před trestem, který mu Ranař přichystal. Tvrdá pravačka a levačka. Monroe ustupuje. Už nemůže dál. Ranař mu jde tvrdě po těle. Levá na tělo. Pro našeho miláčka to nevypadá dobře. Ranař ho zasypává ranami. Dává mu výprask. Další pravačka na hlavu. Monroe jde k zemi. Před očima vidí všechny svatý. Jo, já jsem mistr. Ale nesmysly. Co si myslí, že je? Mluví teď na vás a na všechny. Monroe je otřesen, motá se. Není o tom pochyb. Monroe má dost. Dělej! Nebuď neopatrný, jo? Pošleš ho k zemi. Čuchni si. Tak dělej, zápas ještě zdaleka nekončí. Ty ho dostaneš, máš spoustu času. Jasný? Ranař rád provokuje diváky. Všechno mu zatím vychází, že je to ale nafoukanej prevít. Už ho poslal dvakrát k zemi, Eddie. Nevím, jak dlouho to ještě potrvá. Bojuj si svůj boj, zatím jedeš podle něj. Ty musíš určovat rytm. Musíš ten tak zvrátit. Dokážeš to, tak běž. Tohle je tvoje kolo. No tak. Ranař se tváří nesmírně sebejistě. Všechno mu zatím vychází. Třetí kolo! Jdou do sebe a jak se zdá, Ranař se snaží dát tu velkou ránu, která pošle soupeře co nejdříve k zemi. Tvrdá Ranařova pravačka. A další Ranařova pravačka. Tohle už nemůže dlouho trvat. Oba jsou skvělí bojovníci. Ranař má v očích odhodlání, ale jak už jsem říkal, bratři Lumpové, čeká na tu velkou ránu, která by poslala Monroea do pekel. Ranař má v zápase jasně navrch, ale Monroe stále bojuje. Náš miláček je ještě na nohou. Ta pravačka Monroea ničí. Ranař rozdává nádherné rány.
Zasypává soupeře ranami. Vyráží na lob. Číhá. Chystá se složit kořist. Pane bože! Monroe mu uštědřil strašlivý levý hák. Ranař se potácí, je otřesen! A Monroe pokračuje dalšími ranami. Tlačí ho do mříží, ničí ho ďábelskými sériemi úderů. Zasypává ho ranami. Ranař má dost. Levá a pravá. Je tohle možné? A po téhle pravačce jde Ranař k zemi. Ranař jde poprvé za celou svou kariéru k zemi. Kurva. To je neuvěřitelné. Neuvěřitelné. To nechápu. Ranař šel k zemi. A Ranař vstává, motá se dokola, vůbec neví, kde je. Pane bože, ten snad dočista zešílel. Ranař dočista zešílel. Tohle přehnal. Může být diskvalifikován. Zastavte to někdo. Vrazil jsem do dnešního zápasu spoustu peněz. Uklidněte se. No tak. Monroe převzal kontrolu. Zvrátil zápas definitivně ve svůj prospěch. Co si asi v téhle chvíli myslí George Ranař Chambers, můžeme jen hádat. Tak tohle přijde do dějin. O tomhle budou lidi mluvit až do konce života. Kdybych věděl, že musím mít kvůli tomuhle zápasu bručet, už jsem dávno něco spáchal. Večer, tohle je tvůj svět, nepolevuj. Jdi po něm a tvrdě, slyšíš? Neboj se ho. 10 vteřin, borci na čáru. Do něj máš na to, rozsekej ho. Jdi po něm, pohyb, dej mu. To bylo nejtěžší kolo, které kdy Ranař zažil. Musí znovu získat síly, musí se dát dohromady, musí znovu začít bojovat. A povedlo se mu to. Útočí na Monroe a levou a pravou. Zabij ho, šmejda! Monroe mu oplácí pravačkou. Levá a znovu pravá. Ranař se musí uchýlit do klinče. Nezvadí do něj, nandej mu to! Monroe přechází na levostranný postoj. Teď jdou do sebe. Noha k noze, rána za ranou, dopředu a dozadu. Tohle je boj. Pane bože, to je zápas. Jsem tak šťastný, že se odehrává tady ve Sweetwaterském vězení. Do něj, brácho! A už jde po něm. Monroe je na lovu. Pravačka a levačka na žaludek, pravačka horem. Další levačka, pravačka horem a na hlavu. Monroe ho deptá údery na hlavu i tělo. Říkejte si o George Ranaři Chambersovi, co chcete, ale teď už je odepsaný. Pořádnej balík!
skutečná nádhera. Dva chlapi, co bojují až do konce, jenže vyhraje jen jeden, protože je prostě lepší a o to přece v tom blbým sportu jde. Mandy Ripstein umřel 3 týdny po tom zápase. Slovo dodržel. Monroe dostal peníze a ranaře pustili na podmínku. I já můžu panu Ripsteinovi za něco poděkovat. Jeho právníci kontaktovali mou rodinu. Zanechal mi $2 miliony k volnému použití, takže až odsud vylezu, nebudu se mít na co vymlouvat. V novinách psali, že ranař i jeho manažer svorně popřeli, že došlo k utkání s Monroem. A to o té prohře byly prý jenom řeči. Báchorky. Bylo nebylo, v jednom vězení. Podle našich odborníků je zápas po 2 kolech úplně vyrovnaný. Oba borci bojují o titul mistra světa v těžké váze, o nejcennější titul světového boxu. Jednu věc vám ale mohu říct jistě, pobyt ve vězení ranařův styl vůbec nezměnil. Oba borci se oťukávají, Briscoe se snaží uplatnit direkt, ale nezdá se, že by mu to k něčemu bylo. Chambers má výtečný kryt, teď sám vyráží direktem, rychlá rána, ale nevynesl mu žádné body. Za to tahle ano, levačka na tělo a Chambers nastupuje. Levá, pravá, levý hák. A Briscoe jde k zemi. Chambers odchází do svého rohu. Rozhodčí Martin Kerrigan začíná odpočítávat, Briscoe se zoufal snaží vstát. Chce pokračovat, ale je konec. Rozhodčí zápas ukončil. Zápas končí knockoutem v 5. kole po 1 minutě a 22 vteřinách. Montel Briscoe byl knockoutován. Jasným mistrem světa v těžké váze je George Ranař Chambers. Hej, Monroe! Ranař vyhrál. A víš, co říkali? Je to prej jasný mistr světa v těžké váze. Neporazitelné, já! Monroe! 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 Monroe!
sells like 4 corner blocks. I'm the Birdman. I never chipped off the top. I'm switch-handed. When I'm swinging, I'm landing. I thug on the street and I thug Red Bandit. Wipe you off the land. It's a concrete jungle. A till full of gangsters, OCs and bundles. The till drops for the clowns I put under. You know I've been living like this for 10. V českém znění Bohdan Tulma, Pavel Rimský, Dalimil Klapka, Vladimír Kudla, Petr Burian, Jaroslav Kaňkovský, Hana Talpová, Jiří Hromada, Ladislav Županič, Bohuslav Kalva, Jan Kalous, Jiří Ptáčník, Karel Chromík, Jolana Smyčková, Jana Páleníčková, Pavel Šrom, Jiří Prágr, Miriam Chytilová, Tomáš Racek, Pavel Vondra a Jan Palouš. Překlad Zbyněk Ryba, produkce Evelina Vrbová, zvuk Martin Jílek, dialogy a režie Jiří Ptáček. Pro Magic Box připravila LS Productions Dubbing 2003. I'm the dead man walking. If we was on the streets, then a 4-4 be balling. Keep the shank on the left side and the tits right here. I'm the greasy out of BC that's running the tip. With the black gorillas, petty hustlers and essays. Jeffrey Dahmer, son of Sam, Aryan Nation and OJ. Now how you gonna stop them, throw away the key and lock them? Tell the DA it's them against me. We can't lose. We've been through too much pain, too much struggle and too much strain. This is CMR. So them haters try to lock us in. We got it locked from the block to the pin. Undisputed. Lose. We've been through too much pain, too much struggle and too much strain. This is CMR. So them haters try to lock us in. We got it locked from the block to the pin. Undisputed.